Hoši, chtěl jsem udělat další recenzi o nějaké dobré knize, kterou jsem přečetl. Místo toho dneska dostanete dávku čistého hejtu. Tahle kniha je čistý zlo, nečtěte ji a škrtněte Roberta Greena ze své knihovny. Trochu historie. Jak jsem se dostal ke knize 24 zákonů svádění? Ze zvědavosti. Můžete mi to věřit, můžete ne. Nicméně, Robert Greene, autor tady trilogie 24 zákonů svádění, 33 zákonů války a 48 zákonů moci. Nejdřív jsem četl 48 zákonů moci. Ta knížka je psychopatická, ale zajímavá. Psychopatická v tom smyslu, že pokud nejste psychopat, tak vám velmi těžko se budou vykonávat věci, které Robert Greene radí. Je to knížka o tom, jak získávat moc různými přetvářkami, různým pletichařením, různými strategickými tahy. Nic, co by mě bylo blízký, ale některé věci tam byly a nějaké rady tam byly zajímavé. Ta knížka je obecně docela v pohodě a do té doby, než jsem si přečetl následující díla autora, tak jsem si říkal, že vlastně je docela dobrý. Je dobrý vědět vlastně, jak někdo může jednat, i když tak jednat neplánujete. Hezká rada z knížky 48 zákonů moci je například rada zákon 25. Stvoř sám sebe. Nepřijímejte roli, kterou vám podstrkuje společnost. Stvořte sami sebe. Vybudujte si novou identitu, jež bude vzbuzovat pozornost a nikdy nebude publikum nudit. Radši buďte tvůrcem vlastního image, než abyste umožnili ostatním, aby ho formovali za vás. Přidejte svému běžnému jednání a vystupování drobet teatrálnosti. Vaše moc vzroste a váš obraz získá formu i důvěryhodnost. No, obecně je docela dobrá rada být sám sebou nebo být prostě takovým, jak vám to funguje. Samozřejmě tady je to trošku vychýlený do toho, že k tomu musíte přidat teatrálnost a vlastně trošku nějaký přetvářky. Nic. Tahle kniha je docela v pohodě. Nicméně, 24 zákonů svádění. Já vám přečtu některé zákony a za mě ta knížka je hodná spálení. Mimochodem, celou trilogii vám někomu daruji za odvoz, takže klidně pište do komentářů vlastně nejtipnější komentář, který napíše chci trilogii, tak to dostane za odvoz. Proč mě ta kniha tak strašně štve? Půjdeme k některým zákonům za mě. Je to podle mě kniha, kterou se asi inspiroval Ferry, nebo já nevím, protože ty věci jsou úplně vychýlený. Přečtu zákon číslo 1. Samozřejmě ještě předtím, než se dostanete k zákonu svádění, tak máte různé kategorizace, že někdo je siréna, někdo je ideální milovník, nějaké takové kategorizace lidí a la zvěrokruhy, takže to prostě přeskakujeme a jdeme k zákonům svádění. Zákon číslo 1. Vyberte si vhodnou oběť. Všechno závisí od toho, koho si vyberete za cíl svého svádění. Dobře si svou kořist prostudujte a rozhodněte se jen pro toho, kdo dokáže podléhnout vašemu kouzlu. Správná oběť je ten, kdo si vámi nechá vyplnit určitou prázdnotu a kdo ve vás vidí něco exotického. Taková osoba je často izolovaná a alespoň poněkud nešťastná, možná ne kvůli nedávným těžkým okolnostem, a nebo jí takovou lze snadno udělat. Naprosto spokojeného člověka je totiž téměř nemožné svést. Dokonalá oběť má v sobě přirozeně něco, co vás přitahuje. Silné pocity, jež tato vlastnost vzbuzuje, pomůže tomu, aby vaše sváděcí manévry působily přirozeně a dynamicky. Dokonalá oběť umožňuje dokonalé pronásledování. To je crazy. Tohle se normálně prodává v knihkupectví. Za mě to je skoro jako na to jít sedět, pokud budete plnit to, co v knížce radí. Za prvý, prostě definovat, já nejsem žádný odborník na svádění, i kdybych byl, tak bych vám řekl, že nejsem žádný odborník na svádění, ale definovat holky, se kterými randíte, jako oběť nebo kořist, je prostě crazy. Já se fakt omlouvám, já vím, že to není úplně téma tohohle kanálu, ale prostě jako vlastně se jmenuje Kirill Juran, takže tady jak říkám, co se mě honí hlavou, a tohle je crazy shit. Jakože potřebujete někoho, kdo potřebuje vyplnit určitou prázdnotu a dokonale šťastného člověka nelze svést. Jdeme dál, jo? Tohle v podstatě, já si myslím, že to ani není potřeba příliš komentovat, jo? To je něco jako, no, některé věci je prostě stačí jenom přečíst. Jdeme dál. Zákon číslo 2. Vzbuďte falešný pocit bezpečí. Přibližujte se nepřímo.
Když budete příliš brzy, příliš přímí, riskujete, že vzbudíte odpor, který už nezeslábne. Na tom, jak se chováte, nesmí být ze začátku nic svůdnického. Svádění musí začít nepřímo, pod určitým úhlem, aby vás váš objekt začal vnímat postupně. Působte na svůj cíl jako kdyby periferně. Navazujte s ním prostřednictvím třetí osoby, anebo zpočátku pěstujte poměrně neutrální vztah, až se postupně stanete s kamaráda milencem. Zařiďte příležitostné náhodné sitkání, aby to vypadalo, že vás dohromady svedl osud. Nic není svůdnějšího než osidový pocit. Ukolébejte svůj cíl do pocitu bezpečí a poté udeřte. Za mě tohle je dokonalá rada, jak se dostat do friendzone. Jakože nejdřív se s kamaráda staňte milencem je prostě crazy blbost. V podstatě jakože cílem je se nejdřív s holkou skamarádit a teprve potom se z toho kamarádství jako z friendzone dostat. No jo, zároveň pořád tam jako se v průběhu celé knížky omílá to, že žena je oběť a vy musíte udeřit na svoji kořist z nějakého úkrytu. Tak tohle je další rada za mě. Já nevěřím, že to Robert Greene aplikoval v praxi, protože jestli jo, tak by fakt buď seděla, nebo by zjistil, že to je úplná blbost. Tohle je crazy, jo, to je úplně... Já vím, že tohle video moc nesledují ženy, ale vy, co to sledujete, tak schválně, jaký je z muže, který se řídí tímhle pravidlem, budete mít pocit. Pravidlo číslo 4. Působte jako objekt touhy. Tvořte trojuhelníky. Málo koho přitahuje ten, komu se jiní vyhýbají nebo koho si nevšímají. Lidé se shromážďují kolem toho, kdo již vzbudil zájem. Chceme to, co chtějí druzí. Abyste svou oběť přivábili k sobě blíž a vzbudili v ní touhu zmocnit se vás, musíte kolem sebe vytvořit auru žádanosti. Dojem, že vás chtějí a dvoří se vám mnozí. Zalíchotíte tak ješitnosti dané osoby, která si bude myslet, že právě ona je tím vyvoleným objektem vaší pozornosti, tím, kdo si vás získal v davu obdivovatelů. Iluzi popularity vytvoříte tak, že se obklopíte příslušníky opačného pohlaví, kamarádkami, bývalými přítelkyněmi, současnými nápadníky. Tvořte trojuhelníky, které rozdmíchávají rivalitu a zvýší vaši cenu. Vybudujte si pověst, která vás bude předcházet. Jestliže už spousta lidí podlehla vašemu kouzlu, musí na tom něco být. Jinými slovy, vybudujte si pověst kokota, aby o vás adekvátní ženy vůbec nezavadily a vy jste mohli cílit jenom na nešťastné oběti svého působení. Docela sranda je, že prostě napříč tou knihou jsou fakt úplně perly. Jakože já slíbil jsem, že to rozdám a vlastně ta kniha má docela dobrý jako entertainment value, když ji čtete, protože iluzi popularity. Ne, nestaňte se populárními, vytvořte si iluzi popularity. Obklopte se příslušníky opačného pohlaví, bývalými přítelkyněmi. To je prostě crazy. Tohle je pecka, jo? To je, pokud někdo děláte psychoterapii, a tak abyste věděli, jak se to dělá, jo? Jak se jakoby skutečně působí psychologicky na lidi. Vyvolejte potřebu, probuďte úzkost a nespokojenost. Dokonale spokojenou osobu není možné svést. Já bych řekl, že jo, ale Robert Greene zjevně nemůže svést, protože jako dokonale spokojená osoba nikdy nebude mít jako nic s člověkem, který se řídí těmihle radami. Takže v tomhle ohledu vlastně souhlasím, pokud se řídíte těmihle pravidly, tak dokonale spokojenou osobu nesvedete, jako normální osobu nesvedete, ale jdem dál. Do mysli svého objektu musíte naočkovat napětí a disharmonii. Probuďte v něm pocit nespokojenosti se svým životem i se sebou samými. Jinými slovy, randěte s lidma, kteří jsou nešťastní. Přineste víc neštěstí do svého života a pokud nešťastní nejsou, tak je nejdřív musíte udělat nešťastnými, aby jediná jejich možnost jste byli vy. To je prostě crazy. Jdem dál. Pocit, že mu chybí dobrodružství, že zradil ideály mládí, že jeho život je nudný. Pocit nedostatečnosti, který v něm vyvoláte, vám umožní vetřít se do jeho přízně. Představit se jako řešení jeho problému. Bolest a strach jsou správnými předchůdci rozkoše. Jo, pro vás, kdo jste někdy zažili rozkoš, tak vězte, že jste ji nezažili, protože pokud před ní nebyl bolest a strach,
tak to žádná rozkoš nebyla. Jo? To je prostě, jak kdyby tuhle knížku četl Ferry. Ať vás tady nezatěžuju dlouho, tak malinká perla nakonec. Smíchejte rozkoš a bolest. Největší chovou při svádění je být příliš milý. Možná pravda. Ze začátku je možná vaše laskavost okouzlující, ale brzy začne být jednotvárná. Příliš se snažíte zavděčit a působíte nejistě. Namísto toho, abyste svou oběť zahltili milými projevy, zkuste vyvolat i trochu bolesti. Nalákejte ji soustředěnou pozorností a poté změňte taktiku a vzbuďte dojem, že najednou váš zájem přišel. Ať se kvůli tomu cítí provinile a nejistě. Teďka, pecka, úplně pecka rada. Třeba i naznačte, že se s ní chcete rozejít. Čímž ji podrobíte bolesti a prázdnotě, což vám dá prostor k manévrování. Když se s ní smíříte, omluvíte se, začnete být zase milí, rozklepou se jí z toho kolena. To ano, protože už doufala, že vás má ze svého života pryč a vy se teďka vracíte. Do čím hlubší propastí ji uvrhnete, k tím větším výšinám ji potom zvednete. Abyste umocnili erotický náboj, využijte vzrušující moc strachu. To je děsivý. Ta knížka je děsivá. Jakože pokud tohle čte někdo, komu já nevím, 16-18, ještě nemá prostě všechno srovnaný a řekne si, to psal nějaký chytrý chlápek, on napsal 3 knihy, on nemůže být úplně mimo, tak ty důsledky jsou tristní. To je o jednoho obrovského kokota na světě míň a o spoustu nešťastných žen. To znamená, jako vlastně, že jo, není to moc spojený s tímhle kanálem, nicméně tenhle kanál sleduje poměrně dost mužů, takže si myslím, že to trošku téma, který vlastně skoro všechny zajímá, je. A hlavně je to hrozně funny. Pokud byste tu knihu chtěli, tak jak říkám, nejvtipnější komentář, protože toho berte trošku s nasáckou, takový vtipný obsah. Občas je dobrý trošku rozředit takový ty klasický naše přemýšlení něčím vtipným, tak pokud byste tadyhle ty knížky, které já už nechci, chtěli, tak vtipný komentář je dostane. Zároveň, co bych chtěl říct, občas, když dělám nějaký jako hate obsah, nebo prostě si do něčeho zareju, nebo s něčím nesouhlasím, tak si hodně lidí myslí, že to je nějaký jako složitý marketingový tah, že prostě to mám napočítaný, jak vlastně zvýším dosah. A já bych hrozně rád řekl, že to je pravda, že jsem jako prostě takhle chytrej, ale ne. Je to prostě čistá zloba vevnitř, že to tak není. Že to prostě přece nejde, že my máme tak různý pohled na svět a já nevěřím, že pravdu můžeme mít oba. Že prostě tohle je strategie, která pro zdravýho člověka může být nějak jako aspoň neutrální. To je tak ztrátový. Vy prostě ty věci, které jsem četl, tyhle ty rady, tak můžou fungovat jenom na nějakou jako osobu, která vlastně je životem tak pochroumaná, že vy ještě jako dochroumáte víc, ale na normální jako lidi, kteří jsou nějak jako plnohodnotní a žijou nějaký jako rozumný život, tak to se vám budou obloukem vyhýbat. To je úplně jak filtrace hrozných lidí ve vašem životě. A pokud tohle je něco, jakoby, čím se někdo řídí, tak je to crazy. No, každopádně, já jsem se už trošku vybil svoji tady frustraci ze čtení braku. Díky moc za pozornost, hlavně myslete vlastní hlavou, to vás nikdo nenaučí. Ahoj.